Zdarec, lidi, tady Wolf a já vás vítám u 9. dílu ze Skyrimu Anniversary Edition. Tady máme novýho mazlíka, což je škrábal. Dostal rovnou brašnu a bude nám nosit asi lektvary, který si vyrobíme. A my si teď nějaký jdeme vyrobit. Jak dlouho jsme spali, měli bychom mít bonus. Dobře odpočatý, kámen zloděje. A jdem si tady vyrobit něco hezkýho, což je přesně to, co máme venku. Takže plazivec, morata pinela, pardon, a šupinatka kostrbatá. A máme z toho lektvar posílení nosnosti, který stojí 500, takže se tak za 200 pade bude prodávat. Což je velice fajn. A já bych se potřeboval stavit asi bílým průsmyku nebo někde. Protože když to prodáme, nerozpadnulo se tady něco, asi nic. Když to prodáme, tak z toho bude vejvar a my si můžeme u grelky koupit zase, a ona totiž vykupuje lektvary, což je taky fajn. Tady nosnost, to jsou peňauze. Jako bejk. Grelka v Riftnu. Kde pak máme skill? Výborně, můžeme si koupit. Ale asi to necháme na ten... To necháme spíš na ten... Na větrnej žleb, protože my si tam budeme vylepšit výřečnost, přemlouvání, protože potřebujeme obchodníka u všech. Tak, co máme tady? Co můžeme udělat? Potřebujeme větrnej mlýn, nebo nepotřebujeme, potřebuji všechno, ale... Ingoty, dřevo na podpal, to je v pohodě, závěs, železný kování, dvakrát kámen opracovaný. Dřevo, hřebíky, dřevo, hřebíky, dřevo, je toho dost. Já u sebe moc věcí nemám totiž momentálně. Tohle jsem nechtěl. Železná ruda 6, no. Uděláme to později, já si tady pak sepíšu seznam, co všechno potřebuju a pak si to připravíme, ať nezdržujeme takhle na video. Já si to udělám, až budu třeba renderovat. Tak, tady nám to teda pěkně roste. A my jedeme do větrného žlebu, doufám, že nám tam nebude moc zima. Tak. Nejsou tady motýlci. Žádný nevidím. A přemýšlím, jaký první výřečnost a YouTube by měla jít ruku v ruce, ale jaký cech pojedeme první? Tady vzadu je jinak chatka, na kterou je úkol, ale to zatím nebudem řešit. Teďkom potřebujeme umět mluvit. A nějaký perky do toho vložit taky. Dali jsme si tu rychlou střelu. A dobrý, jídlo máme. Tak. Tady nám bude trošku zima asi. Takže rychle. Tam pochodeň mám, tam je trošičku ohřeje. Je ti chladno, no neříkej. Vím o tom, je tu zima totiž. Vezmu si ještě čepici, ona mě trošku zahřeje, až seženeme. Ono je taky alternativa k tomu teplu. Vy si dáte jakýkoliv brnění chcete, aby mělo dobrý armor. A pak si seženete teplý hadry, který armor nemají a budete je mít jako cestovní. Což díky skupinám se dá hezky přepínat. We haven't taken a side because it's not our fight. Hey, maybe the reason these Greyskins don't help in the war is because they're Imperial spies. Imperial spies? You can't be serious. Maybe we'll pay you a visit tonight, little spy. We got ways of finding out what you really are. Větrnej žleb. Do you hate the Dark Elves? Are you here to bully us and tell us to leave? Ne, já jsem taky elf. You've come to the wrong city then. Windhelm's a haven of prejudice and narrow thinking.
unworthy of one such as you. Díky za varování. Zdá se, že ti Nordové s tebou mají nějaký problém. Proč by někdo považoval za špeha? Some of these Nords will come up with any excuse to despise us. And it isn't just the Dark Elves they hate. They make a target of the Argonians as well. In fact, just about anyone who isn't a Nord is fair game for their bullying. To je vašklivý, no. We're one of the same kind, you and I. I'm glad to have met you. Děkuju. Tady to není dobrý jako pro nás, nenordy. Protože jsou na nás voškliví. Tak, co tady máte v sudech? Hromádka soli určitě, mrkev, tak proč ne, nic. Zelí, jabko, mrkev, sůl chci, hromadu soli, mám furt málo. Má zavříno, od kolik je hodin? Jo, ona je noc. Tak to je jasný. Jdem se vyspat do hospody. Co je tady? Mrkev. Hromádka soli, výborně. Zelí, no. Už nechci mrkev, ne. Jabka si teda vezmu, protože ty se... Sůl určitě. A tady nic není. Jabka se hoděj, ty se dají rychle zežrat. Tak se tady teď vyspíme. Hele, před 5 minutama vyšlo první video, tak jsem zvědavý, co na něj říkáte. Aha. Počkej, já to tady nemám ještě koupený. Ahoj, sorry, já si potřebuji... Pohodě. Díky. To je v pohodě. Já se tady vyspím, aspoň ty Dobře, jsem to nestihl teďkon. 5 hodinek. Můžeme se cítit odpočatě. Kámen zloděje je taky dobrý. A jdem si zařídit učitele. On by měl učit, teď nevím jméno, jo, to si nespomenu, ale... Brambora, tu si nechte. Měl by být schopný nás naučit do levelu 50 přesvědčování a... Ukaž, co máš. Dej mi všechno. Ty máš rodiče. They're dead. My mama died when I was little. I don't remember her very well. Mm-hmm. My father was a Stormcloak soldier. One day he left and didn't come back. I'm all alone. I try to sell flowers so I can buy food. It's not much, but what else can I do? Můžu si tě osvojit, jestli chceš. Až budeme mít pořádný barák, tak si tě třeba... Tak tě vyrvu tady z té díry třeba. Mrkev, ne. Sadri. Ne, Revin. Jo, je to Sadri. Čau. Nemáš tu nic kradenýho? Vůbec nic? Určitě. Jo. No vidíš. Můžu se o to postarat. She'd go to the Jarl if she knew I was even remotely involved. You have to get it to her some other way. Look, it's dangerous. But if you sneak the ring into her house, put it in a dresser or something, I will make it worth your while. Určitě. Don't let Viola catch you in her house. Tohle je taky nějaký rybářská mapa, aha. Jo, toho kraba ještě musíme najít. Tady ty kvalitní boty, kvalitní oblečení. A ještě kdyby tady byla čepice, tak tyhle ty kvalitní, tohle kvalitní oblečení a kvalitní boty dávají stejný bonusy tepla jako tohle. Kožešinový nátepníky a tak. A já si chci ty kožešinový nechat, protože chci je zkusit díky kovařeně dostat až na armor cap. A co ty tady takhle ležíš blbě v cestě? A jinak si teda pak pořídíme lepší brnění a když si pořídíme tyhle ty
bezvadný šaty, nebo dobrý teplý šaty, tak si uděláme skupinu a budeme si to přepínat. Když budu potřebovat teplo, tak si to jenom přehodím, když nebudu bojovat samozřejmě. A když budu bojovat, tak si to přepnu... Tak si to přepnu na... Tak si to přepnu na bojový a tak. Zase sbírám ingredience. Furt budu sbírat ingredience. Tak a my potřebujeme sem. Expert, no to je skvělý, mám jenom 9. Dobrý. Hele, zlomil jsem jen jeden. To je fajn, a mám hlad, koukám. Tak, to dáme sem. Komoda. Violin prsten, výborně. Kdyby jsme už byli zloději, já teďko nechci krást, protože bych se pak nevykecal, tak tady je kravská ušeň, hrozně moc. A jsou tady dobrý věci na vykradení a pak prodání. Ale to teď nebudu dělat, protože jasně, najatý pobudové, asi bych se s nima nějak vypořádal díky tomu kouzlu, co mám třeba. Tak, tady je dobrý si ale pozbírat jednu věc a to je ten lišejník. V samotě ho pak je mraky a jo, a ještě v bílém průsmyku díky JK modu toho roste taky hodně. Ale tady se dá... Když se na to dobře kouknete, tak... Tady to funguje nahoře. No tak. No tak. Tak mám ho. Heh. Skákej, musíš výš, puštíku. Tak. Dobrý. Dobrý, dobrý, dobrý. Máme vše. Co jsem chtěl. Tady ti můžu dát. Zná. Tady. Ona učí vybírat kapsy a když máte kliku, tak jí dokážete okrást zpátky o ty prachy vždycky, ale ona pak zavolá pobudy a je to. No nic, tady ty banery jsou taky díky tomu JK modu. Nějaký namachrovaný, ne? Mně se tady toho líbí hodně, hele. Prsten, který nosila Viola, už je v jejím domě. Šestovek! Děkuji. A může cvičit přesvědčování, což potřebujeme. Já přijdu. A teďkon už jsme kámoši, takže... Si pár tady věcí můžu vzít, jako třeba ty vajíčka. Tohle ne, bohužel. Tak, ty hadry bohužel nemůžu. Kvalitní boty. Když se na ně podíváme, tak oni mají právě ten bonus 24. Takže já si je určitě nechám, když si seženeme pak kvalitní oblečení a rukavice ještě, no. Kvalitní boty si určitě nechám. A pak to rajče, to potřebuju. Koláč, ten dává hodně, hele, šupinovka, výborně. A co máš tady? Hromádku soli, no to já potřebuju. Pečený brambory, ty bych si dal rád. Jo, to je v pohodě. My pak dokážeme díky přesvědčování prodat kradený zboží komukoliv, ale to teď nepotřebujeme. Potřebuju procvičit. Tak. Můžeme si dojít hned pro další. A... Přesvědčování. Výborně, když mu teďko něco prodám,
Tak budu mít tady flirtování, to je taky fajn, protože jsem ženská, hodně v obchodníku jsou muži. Teda chodím teda hodně k ženským, ale ten. A pak tady každý obchodník můžeš prodat všechno, to potřebujem. Tak teď ti... On je dobrý, že je general good store, to znamená, že toho vykupuje všechno. Šípy nepotřebuju, prosím tě. Dobře, nejdřív ti prodám nějaký tady zbytečnosti. Žádný zbytečnosti nemám. Kvalitní boty si nechám, tyhle odenchantuju, tohle ti prodám, protože jsem ti to vzal ze zdi tady a tady. Jo, má 2000 našich. Jo. Takže ti tady prodáme ještě tohleto. Tak. Výborně, 39 a na jedno kolo to ještě dá tyhle ty lektvary. Takže já bych se rád vyspal. Můžu u tebe? Můžu u tebe, dá mi to jenom 5 bonus. Zdraví. Odpočatě, to nevadí. Ať to nemusím chodit nikam daleko. Výborně. Máme to na 44, ještě by to chtělo jedno kolo. A ono to možná vyjde. No, tím, že ti něco prodám, tak by to mělo vyjít. Necháme to doznít, ono, jak jsme zjistili, to dělá bordel. Když bych opustil budovu, tak mi to může spadnout. Tak tím, že máme tyhle lektvary, tak máme prachy zajištěný. Ještě je prodávám za 260, to je pecka. Když je budu prodávat po jednom, tak nám to krásně dává levliky. Tak. Máš 17 zlata. Přijdu, to víš, že jo. Tak. Máme 2 talenty. A to dáme rovnou tady do flirtování. A pak dáme hned obchodníka a budem tam, kde jsme chtěli bejt. Skvělý, jsme tam. Přesvědčování na 50. Můžem tam dát ten perk. A teď konce budou dít věci. Protože od téhle chvíle můžete ty lektvary prodat komukoli. To znamená, že i kovářům. Výborně. Teď u něj to moc nebude poznat, protože já tady nemám zrovna ty... On vykupuje víceméně všechno, takže tady u něj není problém. Jo? A ještě ti jdeme teda prodat tohle. Pěkně po jednom. A nezbydou ti prachy, co si od tebe koupím za 40. Co pěknýho máš. Batoh nepotřebuju, čelenku nepotřebuju. Ocelová zbroj si můžu vyrobit. Kdybys tady měl zbraň s enchantem zapuzení Daedry, tak by to bylo fajn, ale železný plátový rukavice. Ty nepotřebuju. Nemáš tady náhodou kvalitní oblečení? Máš? To je přesně ono. A teplo 54. To je to, co máme na té polici. To si vezmu. Čepici asi nemáš. K tomu. Stříbrná přilba. Jak je pěkný. Šaty. No nic, no. Tak já si... Mamutí kel, to je taky pěkný. Šperháky si vezmu. Tak. Kožešiny nepotřebuju. Kameny duší, ty budu řešit potom. A já ti teda prodám ještě jeden a je to. Přijdu. Tak a teď si uděláme právě to, že si budu moct pořídit lepší armor. Ale to až dáme kovařinu trošku. Já si možná udělám znova to, ale to si ještě musíme sehnat jiný kvalitní oblečení. Jo. Ty vado, vypadá to...
Nejradši bych ti dal jiný hadry, no, ale co se dá dělat. Tyhle jsou prostě teplý. Jo, 24, 54. Takže pak si uděláme takovýhle set, který nic neváží, nebo váží minimum, to je 1-1 a rukavice a ty, ne, ty si je neměl, že jo? Boty mám. No, ty nemáš, takže budeme muset do samoty. Jo, omluvím tě, v pohodě. Já můžu už jít, páč, tady mám hotovo. To se máš. Tak. Jak jsme na tom finančně? 56. Teda, no 56 stovek. Takže 5600. To je pěkný, ale potřebuju... Dík, teď jsem tam byl. Heh. On nás, ale počkej, moment, zpátky. On by nás už neměl být schopný vycvičit víc. No jo, furt. A... My bychom byl, měli být schopný se vycvičit, jakoby vyučit v tom přesvědčování. On už by neměl mít, jo, nemá. Nemá už volbu, teď jsme ho vytáhli ven, že jo? Ne, naštěstí ne. Nemá už volbu na učení, to znamená, že prostě nás víc nenaučí. Ale další, který učí přesvědčování, je v Markartu. V hospodě, je to Bart. A ten není vůbec špatný, ale problém je, že to není obchodník. Tak, tady nám bude zima. Já půjdu schválně do té samoty. Zkusíme si tam sehnat zbytek nějakého toho oblečení a pak si zkusíme pořídit lepší výzbroj. Pokud bych sehnal úkol, který je tady poblíž, tak bychom mohli mít deadrickou zbroj hned. Peníze na to jsou hned za 5000, jo. Ale asi chvíli počkáme ještě. Samota, prosím tě. Jo. To už vím, přesně tak. Jseš si jistý, že to vím a je to tak. Jsme 16. level, to je taky fajn. Mám hlad jak blázen. Tři brambory, tady můžeme prodat brambory a budeme kámoši. Čau, prosím tě, kde máš mámu? Nebo tobě to prodám. Tady, ahoj. Mám na prodej brambory. Výborně, takže tím jsme kámoši. Tady si můžete zařídit bramborovýho koně, teď si můžete tady vzít koně, pokud nemáte vlastního. Ale jsou to koně, který když z nich zesednete, tak se vracejí domů. Tak, já si to tady můžu vyzbírat, hlavně vevnitř si to můžu vyzbírat. Jabko, dobře, proč ne? Pšenice to beru, i když já ji pěstuju. Málo jsem se najet. Porek. Ten beru. Rajčata potřebuju, ty tady někde vevnitř jsou totiž. Proč bych sem umíral hned, jo, všichni? Mi přejou smrt nebo co? Myslej to dobře, ale... Ne, v pohodě, já se tady obsloužím sám. Hromada česneků. Máte tady... jo, máte vězva. Já si rovnou přidělám nějaký polívky asi. Tak. Všechno. Vajíčko! Brambory, proč ne? Já vím, že těch polívek mám dost, ale... Proč mít nemít víc, že jo? Červený jablko. Velký vak zelí, nic, tady, hele. Česnek, rajčata, porek, brambory, rajčata. Jo, to se máš. Sejra, nepotřebuju, ten je zbytečně těžký.
Mrkev. Bych si pak mohl udělat taky z mrkve něco. Tam je taky ještě nějaká polívka. Rybářské, počkej, sklo. Ať nemusíme pak kupovat boty. Kvalitní oblečení. Já si ho jenom půjčím, já se chci jenom podívat. Kvalitní oblečení má 27, takže to ne. Tohle není jakože zlodějina, tohle to jsem se chtěl jen podívat, jaký to má statistiky, jestli to třeba pak kupovat. I když tam bych to asi viděl. Šaty 27, teplo. Hezký. Boty nic. Nahoře ještě byly věci, ne? Nějaký. Tak, je fajn se sem pak někdy vrátit, protože se ty věci obnovujou. Nechci krást zatím, tohle si vezmu, louč si jednu vezmu. To jsem nechtěl odpálkovat. Zbraně jsou všechny nakradení, takže tady jsme hotoví. Skoro, já si zkusím. To je dobře, to je zdvořilej k hostům, to se má. Zeleninová polívka. Výborně. Ještě tady může být, počkej, hovězí, to je taky dobrý. Obnovuje výdrž. Zeleninová polívka je taky dobrá, ne? Nebo zelná. Ale řízek ze zvěřiny, to je taky fajn, ale je to těžký. Ono, kdybych měl soli, jakoby ty, tady je mládě kraba. Já jsem ho vždycky sežral. Psí žebra. Já nemám sůl asi, co? Mám právě. Počkej, králik. Tak. To je všechno. Grilovaný porek, ne. Dušená jabka se zelím. Obnovuje výdrž, to by mělo taky. Ale to není. Bramboračka. Bramboračka by měla fungovat stejně a to zazelím, jako ta zeleninová polívka. Ale ta zeleninová je... Ne, už ne. Ta zeleninová je dobrá v tom, že nepotřebujete právě sůl. A sůl se mi hodí na jiný jídla. Kolik mám té polívky vlastně teďkon? Asi dost? Šestnáct, to je dobrý. Ještě tady toho králíka si dám. Označím, protože toho taky můžu baštit, páč má málo, páč je lehkej. Dobrý, já myslím, že jsi mrtvej, on tam jenom chrápe. Tak. Jdem si získat teplé oblečení. Ne, nejsem tady kvůli tomu. Já bych chtěl jenom jiný hadry, a nechtěl, protože tyhle ty, co jsem si vzal, ty teplý ty, tak nechci být takhle naškrobený. Víte, co se stane, když jim tam vlezete? Zabiju vás taky. Pokud to chcete přeskočit tohleto, tak prostě běžte ven a zpátky. Such is our way. Such is the ancient custom of Skyrim and all Nords. Boo! Tak jsme si hezky v jednom díle ukázali rozdíly mezi Větrným žlebem, kde to je prostě plný rasistů. A tady opačně. Kouk na strejdu. A man
opens a gate and they cut his head off? Doesn't seem right to me. Je to všechno, když tam vlezu, tak mě to asi bude bolet. Můžu ho vybrat? Asi ne. Tak se rozejděte. Co bys čekal víc, kdybyže ta hlava odejde nebo co? To už jsem slyšel. Dobře. Resetněte se, jděte si po svým. Já jemu chci dát tady minci, ať mám levnější kšefty. Tak, zase zpátky. Všechno by mělo být tak, jak má. Není, dobře, tak bych musel asi počkat hodinu. Jo, to už jsme slyšeli. Dobrý, tak ten bonus asi na to prdím, ale jdu se vyspat teda. Lektuar. Rulík, co tady máte? Medovinu. Zadarmo. Jenom si ji vzít. Dobrý, když už jsme tady, tak si vezmeme asi hromadu lišejníků. To by šlo. Tak, Helena. Tady máš. Já jsem vyčerpaný, takže nebudu mít žádný bonusy. To není dobrý, počkej. Tak mu dáme potom minci ještě, jestli to nevyčerpáme. Proč se to tady tak jmenuje? Well, as it turns out, I had a pet skeever when I was a boy, and he used to wink. Já ho mám taky ochočenýho. Myslím, že to stejně dobrý důvod jako každý jiný. I thought so. Chci pokoj. Sure thing. It's yours for a day. A ty mi ho neukážeš? I'll show you to your room. Děkuju, protože já tady nevím zrovna. Tady to bude v patře asi, co? Takováhle loutna by se mi líbila i v reálu, akorát že na loutnu neumím. I když loutna má 8 strun a jsou zdvojený, takže je to jako basa, ale 8 struna. No bylo by to hezky takováhle loutna, ale oni loutny jsou docela drahý. Jo, takže tady nahoře vpravo. Děkuju. To je pokoj jak bake za 10 zlatých. Cajk, já jsem spokojený. Spokojená. Buben, můžu si ho vzít domů? Jabko, všechno je tady ke kradení, ty varu, já jsem si koupil pokoj, tak to je snad, to je polopenze nebo co? To není v plná penze? No dobře. Dopoledne, tak se vyspíme aspoň ty 4 hoďky. Dobrý, bonus tam furt máme. Cítím se odpočatě, to znamená, že mám bonus, výborně. Papáme. Ty vado, to maso mizí rychle. Já musím žrát něco jiného než ty ryby. Ale mám jich dost, ještě jich mám padej, tak se stavíme v riftnu. Tak. Tady uchvatné oděvy. Si koupíme uchvatný oděv. Oh, what delight. Another charming customer. Máš hodně zákazníků? Radiant Raiment has the finest attire in all of Skyrim. That is how we get business. Špatný den? It is when my customers waste time chatting and not buying. Takže přesně tam ta čapka je něco, co bych potřeboval. Clothes and raiment for the discerning customer. Jinak se tady dá dobře najít nějaký hezký enchanty. Tak, boty, aby měly 24 teplo, což nepotřebuju, páč už nějaký mám. Tohle Hammerfell, 27 boty, teplo 27, ale víc než tady, tak to je pak jasný. Kapitánovi boty, aha, to je trošku něco asi jinýho, co? Tohle má ale 27, což je málo, ale boty si vezmu. Kovářská zástěra 27. Kukla 18, kvalitní boty 24, tady hele, kvalitní oblečení, já totiž chci gatě a nechci mít, tady čepice 29, ale já nechci vypadat tak šašek, tyjo. KP 29,
Co to je za bodky? Loď mistrův. To jsou nový hadříky, takže počkej. Oni stojí pár korun, takže vezmem si tady kápy. Kvalitní čepice, to je to s tou bambulí, to nechci. Rukavice to bude chtít taky ještě. A tady ty kvalitní oblečení 54, 27, tak ty modrý si vezmem, snad to nebude modrý. A nějaký rukavice nemáš? Tady jsou právě ty enchanty. Kouzlo obnovy, sesílání iluzí. Vylepšení zbraní a zbroje je lepší. Zvýší odolnost vůči jedu. To už my máme 50 jakožto elf. Hele, kovářství, sice to stojí hodně, ale já si to vezmu. Nemám teď co ti prodat zpátky, ale to nevadí. Jednoruční útoky, to je taky dobrý. Rukavice, 13. Nemáš nějaký rukavice, které by dávaly? Šaty. Já teď úplně nehledám kouzla, ale když už šaty. Ty jsou pěkný ty šaty, ale já potřebuju teplo. Školní roba. Ukaž to, to je zajímavý, 54 teplo. Kuchařská, všech kuchařů v obě, oděv. Dobře, takže. Kvalitní boty 24 a tyhle ty boty mají 27. Teplo. Kvalitní oblečení, to je to, co jsme našli, a pak je tady tohle, to je stejný jenom v modrým, jasně, já nechci, ale jakoby sukni, a co ta roba, to je taky 24, jo, tak ta roba určitě je lepší, ty boty se k tomu docela hodějí, a co ta čepice, kápě, ona mi to čepičku, no, dobrý, takhle to docela jde, a ještě potřebujeme najít rukavice. I can help with clothes and raiment for the discerning customer. Dobře, takže já ti prodám tyhle boty, tohle. Tohle si nechám a potřebujeme najít rukavice. Teplý. Thank the gods for the end of yet another pointless conversation. Tak, promiň. Potřebuju změnit inventář, nepotřebuju prachy teďkon. Need something? Potřebuji jenom, abys měla jiný věci. Boty už teda máme. Oděv, který dává 54, máme taky. Rukavice potřebuju. Ještě tyhle boty tady jsou. Loďmistrovi. Ukaž mi, já je schválně jenom zkusím. A nějaký ty rukavice. Prsten krytí. Rukavice 13. Já chci teplý rukavice. Já nevím, jestli tady nějaký jako hodně teplý jsou. Černé šaty. Ty vado, výstřední šaty. To asi úplně nechci. Vandrákova kápě, ta dává 29 teplo. Vandrákova roba, počkej, to je ale dobrý. To vypadá dobře, to by mohlo jít spolu. Já tady budu ještě ty vado si hrát na Sims, tyjo. Budu tady si hrát s hadříkama. No co, jako teplej bonus chcete, jakoby tepelnej. Jen ty rukavice tady prostě nejsou zatím. Takže já to nechám asi, jak jsme na tom, 39, jako za kamerou si budu hrát. Ukaž to. No to je lepší asi. Je to stejný, jenom je to tmavý, že jo. A ta roba se k tomu hodí, boty se k tomu taky hodí, ukaž tyhle ty. Loďmistrovy boty. Ale to není špatný, tyhle ty loďmistrovky k tomu. Ale ty vysoký jsou hezčí. A kožešinový nátepníky. Teď máme kvalita tepla 134. Což je tak nějak max s tím, že ty boty dávají víc než ty rukavice, jo. Takže takhle je to dobrý. Uložit. Šup. Loadnout.
Ještě tady koukneme jednou na kameru a já si pak... You want something from me. Let's see if we can't find an outfit that suits you. Jo, sedí mi to. Tyhle boty ti prodám teda, tohle ti prodám. A dej mi rukavice, prosím tě, nějaký teplý. Kdybys měl tady ty vandrácký, kdybys měla ty vandrácký, bylo by to dobrý, ale jestli vůbec nějaký jsou. Ty varo, jiný botičky zase. Rukavice, 13. To je málo prostě. Holci, asi nechám ty nátepníky, no. Černé šaty. Šaty. Roba, čepice. Uvidíme, já se podívám, jestli se vůbec nějaký takovýhle rukavice dají najít. A po případě... si to opatříme, no. Nebo si je opatřím za kamerou a ukážu vám, co jsem koupil. Kapitánův oděv. Kdyby to nebylo... Kapitánský boty mám. Dobrý, takže... Until next time. Takže já si tady budu hrát. A my se uvidíme příště, takže já vám díky za zhlédnutí. Čus bus a čágo bágo příštích videí.